Já bohužel nemám. Jo, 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 super. Zase mi to tady bude lítat. Zase tam hlavně většinou bude lítat, jo, nice. Já ty vůbec nemám nic vůbec. Těper, zdraví tě Nedo a já vás vítám při našem videu Minecraft a dneska tady jsme společně Oli. Čau. A my si dneska zahrajeme společně minihru s názvem Lucky Wars a už z názvu vyplývá, že tam vlastně budou lucky bloky a bude to vlastně Skywars s lucky blokama spojený. A hned takhle na začátku jsme se tady sešli s tolika fanouškama, kteří vlastně vítali s náma, což je úplně nice, ty kráso. Oh. A ještě bych takhle na začátek chtěl říct, že vlastně tohle bude, jak kdyby dá se říct, první díl a druhý díl bude u Oliho v pátý na kanále, takže kdo by se chtěl podívat, kanál máte dole v popisku videa. Jedna, teď ne, počkej. Jo, počkej, pojď. Okay, jsem tam. Okay. Oh jo, super. Nice, stihli jsme to. Jo, to je pro čtyři, okej. Okay. Vem si kit nějakej. Já to vezmu craft. Já jsem youtubera, takže já toho moc nevezmu. Počkej, ale... Aha, no. A jo, vlastně. Musím pak to youtubera se nějak to, no, zařídit. To se změní za chvilku. Přesně tak. Já mám sedla, asi si tady osedám nějaký koně za chvilku. Jako ne... Jo, ale Iron Golem, tak to nepotřebuji, mi tady dáme ochranu. Oh, ne, diamantový věci. Jo, písek. Obrazy, nice, ty vůbec tady položu obrazy. Písek. Jau! Ne! Nemůžu mě, Oli, drž se! Do prčic! Drž se! To se mě děláš srátu. Vážně mě zabil písek s diamantovýma věcma? Mě padnou diamantový věc a zabije mě písek? Tě prostě udrž... Jo, dobrý! Tak jo, tak asi teďka... To přežiješ tohle. Jo, to přežiju, ani nebudu to je easy. No. To jsou takový Johany. Jo, přesně tak. A tady hele, on ti ten golem chrání normálně. Jo, jo, napálil. Pejpol. Ty to lepá, pryč. Jo, tak to se všechno nepovedlo. Takže jdeme teda na další arénu a teď bych tam mohl konečně zadařit. Doufám teda. No jako v první aréně ta byla docela funny, no jako, znáte to. Jo, já tady mám Gianta. Hej, já mám normálně. Ne, já mám perly. Já mám ender perly. Jo, super, já mám od všech dveří něco, tyjo. Já mám všechny druhé dveří, nechceš, já jsem tady prodavač dveří, tyjo, nábytku. Všeho, nechceš nějaký? Jo, ale prodavač dveří. Mám tady tmavě hnědý světle, počkej. Ty vole, já... Nevím, jestli mě právě vidíš, nevím, jestli vidíš můj ostrov. Vidím, ty jsi asi úplně, jo vidím tě, jsem kousek od tebe. Taková IKEA no, tady prostě. No. Jo, tak ty tam dáváš jinak ty dveře. Všechny druhý dřeva. Au! Nice, Black Banner. Helma diamantová, tyjo, tak teď cítím jako Rambo. Foxy, nice, tady jdu rozjet party, rozjet DJ party. A jedem. Ok, musím se tady na vás. Ok, tak nic, dáme jiný song. DJ Witch. Už to jede. Jo, to není DJ Witch, to je nějaké piano. Tak to jinak jede. Hej kámo, ty ne. Pigice, tak. Já jsem pastí. Jo? Já jsem trošičku kolem mě jsou bříže a tak. Já prostě mám krumbáč, nebo krumbáč, okej, teď to musím jinak dát. Tam vidím, tam jsou ty lávičky, co lítej zase. No to, okay. Jsem tak trošku já tady, víš co. Tak, no asi to tobě tak trošku. Já tady odkopu z toho, z těch bříží, žijeme tou vězeho do vězení. A jdu za tebou. Lopata diamantová, ne, ty boho. Jo, nice. Co? Nice, věci na elíky. Tady je normálně vesniče s TNTčkem na hlavě. Kámo, sharpness 5 diamond match, fire aspect 2. Okej, okay. Lucky sword. Hej, tak to ne. Tak já si myslím, že s těma jablkama, co mám, asi vyjde. Jako nechci říkat předčasně, jo. Tak, já tady mám kytičku, mám pro tebe romantickou růži. Oh, ne, ty jsi takový milej na mě. Jo. Romantic rose. A už jsem úplně to. A tady to jsou úplně blbosti, takže já tady, já si myslím, že nepotřebuji ani brnění, že se dostanu k tobě a easy. Úplně to tamto myslíš? Jo, přesně tamto.
Tak jo, hele, jdu za tebou, ať teďka hlavně neumřu. OK, to v pohodě. Já mám takový tučení, že tady na mě někdo chce atentát ničit. Teďka. Jaký atentátník? No. On chce tým po mně, ale já mu to nedovolím, jako. Jenom teďka mě nesmí hlavně někdo zhodit, jak jsem v pohodě. Hele, Lord Daniela. Daniela. Oh, ježiš, sorry. Dobrou facku jsi mi dal. Já pacáka. Nevím, jo, to jsou ty tvé dveře. Podívej, Nero, jo, já ho takhle vohčiju. OK, tak ho vohči. Podívej, bum. On se, jau! Jsem já, jo. Já jsem se zapálil volávu, sakra. Počkej, já nemám kus toho luk, sakra. Mám ender perlu, ale tu nějak asi, já mám nice, nemám. Nevím, jestli bych se k němu, já tam radši k němu nejdu. Už jsme jenom ve třech. Takže já jídlo mám, ano, trošičku. Škola kraftění s olím, takže musíte. Počkej. Nero, já ti tady něco dám, na, tady máš dveře. OK, tak já jdu dovnitř, čus. Dobřu. Či ne, já si jde bordel, to už za dveře. Tak jo, to vyhodí pryč. Hej. Pozor, Enderman, OK. Já teďka, já... Jo, s Endermitama máme dobrý zkušenosti, to po těch Monster Industries. Ti byli docela jako zkušenosti. A... Dobré, nice. Oni ostroje, já teďka... To vidím tak, tady jsou laky bloky, to vykopu. O, prasátko, kopina. Nice, ale... Já ho odbouchl normálně. Já jsem tam na něj klikl levým tlačítkem tím pírkem a on normálně vyletěl, jsem ho odprášil. Jau! Chudák. A co teď? Jo. Hej, my jsme jenom my dva. Ano. No tak já si myslím, že vím, kdo vyhraje, no. To já taky. Hej, nemáš nějaký jídlo? Nemám. Zabiju ovci. Zní nějaký jídlo určitě padne. Ne, asi. Ale mám pro tebe Ellie, který ti můžu teoreticky dát, jo. Jo, jaký? Tady máš, možná ho využiješ, no, měl bys ho vypít. Jo, to je dobrý helik, no. Mohl bys ho vypít. Okej, okay, tak jo. Okej, tak jo, tak kdy půjdeme? Tak jo, no, tak. Já jsem ready. Hej, ne, Nero, ne, ty že tam máš to. Já nemám, tak když počkáš to vyprchá, vyprchá mi regenerace. Tak pojď. No, tak jdeme. Wow. Tři. Dva. Jste ještě vykopám jámu. Podpora, musím si držet. Tak jo. Jdeme do toho, pojď. Teď! Teď! Jo! Aaaa! Na dvě rány. Já jsem ti na dvě rány. Takže jo teda. To tlaky bloky. 8 diamantů! Nice. No. Jukebox zase! Zase jukebox, budu rozjet nějaké ty songy, tady mi to bude podporovat. Ne! Jo, asi rip Oli. Dobrý, já jsem to přežil, úplně na pohodu, ne? To zrovna koukal prostě těch TNT tam. Vy tady je česka normálně schovaná. Tam je schovaná, jo, tak to je dobrý. No, díky těm TNTčkám jsem to našel net, že jo? Nice, Diamond Horse Armor. Jo, já jsem asi jde trošičku... Chory! Nějakej... koukám, že tam jedeš s někým, okej, nesadil si jo. A já jsem od něj chtěl ty věci, hele, jukebox normálně. Nice. Já bohužel nemám... Jo, super, zase mi to tady bude lítat. Zase tam hlavně většinu bude lítat, jo, nice. Já ty vůbec nemám nic vůbec. Jo. Spavnout koně! Ne! Čum Nero! Nice, o kůň! Pojď Oli! Já mám normálně, to je můj kůň šemík. Jedna šemík. Jo, Oli měl svého vlastního šemíka. Ne, nepadej mi! Ne, koní. Ryb šemík. Do pytle, ryb šemík. Ježíš. Rýpy šemík, jo. Šemík 2015 až 2015, jo. První 12. až první 12. 2015. Rýpy. Duch! Ty vole, dobrý duch! Jinak to nelítá. Co to je? Ty kráso. Dobrý go, tak tou hlavou těme beatuje úplně jde do strany. Au! Točí, jo, dobrý kaktus, nice. Co mi to, jau, já jsem stoupnul na kaktus, zase jsem si říkal, co mě to mlátí, jo. Počkej, ty jsi mrtvej, že mě takhle vidíš? Já jsem spadl do toho dole.
Ty krásu, tam je obrněný zombie. Ty, tam kuky doprostřed. Na to gasta, on je obrněnej. Zabil jsem keksíka, tyjo, achievement complete. Nice, keksík died. Nice, tam ty krásu, to je okej. Okay. Hej, co to je tady, tady to bleská ze strany na stranu, tyjo. Ty vole, to je démonový zombie, který je krutý. Nevím, co mi to padlo, asi to spadlo dolů. Fuj. Jo, odpad, fuj, vyšel. Takže ale, jeden je tam za tebou přímo. A druhý je, nevím kde. Tady jenom vyhodím borčus. Ok, borčus. Vyhodit borčus, jo, už ho vidím. Jo, už on je zastavený taky na tom. A má taky brnění, a má tam sněvoláky. Že bych si dal bacha, jednetka za tebou. Počkej. Já potřebuji, jo počkej. Já si tady vezmu tohle, z toho si vycraftím tohle a tam tohle. Ok, tak ty jsi nám to tam vysvětlil. Já dám tohle, stoupnu za tohle a dám na tohle. Počkej jo, já vám ukážu prostě proměnu, jo. Ok, tak to ukážu. Mám tohle, mám ukaž tohle. To, koukám, máš tohle, ano. Boom. Ok, boom. Položu jsem tam tohle. A mám tohle. Tohle. Takže jeden je teda tam, jeden je vlastně nalevo a jeden napravo. Jo, dobře. A to mám takovou dobře, sváču. Teďka tady mám takovou sváču. Ty by se spal prostě Ender Dragon. Ty udělám omeletu asi. Jdu se na rozdění, tam máš dort k tomu, ty mogo. Tak jo, jo, on hrubě kouká a pořád je pod palbo. Dobrý feature. Počkej, kde jsteš, podívej tamhle, boom, boom, čau, čau kámo, čau brácho. Pojď. Nevím, na co tady čekáš. Bo, já, čau, čau. Čau, počkej, já mám jedno srdíčko, to bych se asi mohl do trošku léčit, jako. Štěstí, jako že jsem hodil. Léčící hůlka, já chci se vylečit, já. Chudá gásta, double gásta. To je koupení asi u Větnamců ta léčící rostlina, proč mě to nechce nějak jako vylečit. Made in China. Já už jsem se stal obětí, bohužel. Jo, bohužel to nevyšlo. klid, kámo, klid. Boom. Jo, dobrý ten Batman. On vykadil slime kuličku normálně. Dobrá slime kulička. Já se vykáknul na zem. Ty mogu teďka musíš opatrně, jo, protože on ten, jo, aby tě nezlížil trigásal. Klid. Okej, úplně v klidu. To hodíš enderpearlu zase. Já se obojím, ale trošku jako. Já bych se nebal, proč bych tam na féra šel? Jo, už jsem pojď. Vyhrál. Gabča se bohužel vyhrál tuhle arénu. Gabča se, to je ona, ty. Gabča se bohužel vyhrála tuhle arénu. Bohužel. Ale jakože byla to docela nabitá hra teda. To ono. Jakože snažil ses, jo. Takže jo, jdeme teda na mapu Savana. A okay. Ty mám nějaký hrát nebo co? Luka s ohněm, nice, budu čarovat jak Harry Potter s ohněm. Jak Hermiona Grangerová. Hermelína, ano. Okay. Já už tady mám rovnou nějakou věc stavěnou, postavěnou, co jsem chtěl říct. Lopatku. Takže to je taky dobrý. Voda, dobrá voda, tyjo. Dobrá voda taky regeneruje. Dobrá voda taky regeneruje. Jo, co mě to mlátí, dobrý, klid. Tady Selma, demon helma. To pěkně, chci meč helma. Prut, já půjdu na ryby. Ne, já si tady udělám farmu normálně. Ne, já půjdu rybařit. Dobrý. Nice, tady, já tady mám od všeho trošku, tyjo. Jak si spolu povídáte? Ne, osel! Dobrý osel, neuráží, že to je osel. Vlk, nerukejím Lucky Wolf, já mám Lucky Wolfa. Nice. Dívá, jsem tady udělal zoologickou zahradu. Já z půlky taky, mám tady krávy, vlky, a to je všechno. A dobře, půjdu na ryby. Tady mám i zajíce. Vlk mi zabíjí tady zvířata! Ty vůbec můj vlk jede v pohodě, můj se drží na pohodu. Já nemám moc brnění, já se moc necítím na tohleto. Tak co, asi se moc skvěle necítíš na tom suchu dobře, co? No, já se tě ani nedivím, ty. On to zabíjí koně, tam umírá kůň přede mnou. Ne, chudák. Já bych už ho zachránit, ale já se můžu mi zhodí. Co ty si jako myslíš, že mě tady zabiješ jako, chlapče? Já tě chci zapálit, kámo, já na něj nedošáhnu. Jo, dobrý, dobře na něj nedošáneš, ty Nero. Nedošánu, bohužel. On mi kouká, a má brýle docela dobrý. Od Větnamců za 300. Takový tak life, brýle. Tak life, ale kámo, on má fakt brýle. A čepici, a máme snem. Já mám tu čili, to je dobrý. To je prostě tak life. Tak life Minecraft.
Hele, Herobrine, Piggy. Piggy? On má hlavu Herobrina. Nice, ten jeden Piggy. Ne, kámo! Já zapálím. Co se děje? Já potřebuji vlku, chraň mě, pojď. Tak ode dneška se budu jmenovat Prase Sfun. On mi tu dal TNT, mi tu dává. Jak se budeš jmenovat? Prase Sfun. Podívej, Nero, vidíš mě? Jo, dobrá hlava. Dobrá prasečí hlava. Prase Sfun prostě. Čau. Chudák. Nice, žijeme tři, jo. Dva. Já myslím o tebe Prase Sfune. Počkej, mám tady ještě Skeleton Sfun a mám tady ještě Herobrine Sfun. A ještě Ovce Sfun. Počkej, tam Ovce Sfun. Ještě Vlk Sfun. To je dobrý. Já tam nemůžu, můj vlk se tam bohužel nedostane. Tak jo, vlku, hele. Ne, on by spadl vlk do vojdu. Já to kašlu. On by umřel můj... Jo, si tak jedeš. Boj, pojď se, my nemůžeme mít boj, protože já, ty vogo, jsem v nevýhodě. Počkej, se udělám botičky. Ne! Já se to nezločil. Jak prostě skočil a zajde ti... Víš co, odveta je sladká prostě. Jo, tak jednu si vyhrál, ty jednu já, no, bohužel, no, aspoň jsem jednu vyhrál teda. OK, takže já si myslím, že to z toho rodí mluvit opravdu všechno. Já už teda doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, tak mi určitě zapojte zachat like. Pokud ještě máte odběr, tak se určitě nezapojte přihlásit. Určitě se pojďte na Leo kanál, který máte dole v popisku videa. A já jsem Češovel, takže čaute! Čus!